A nyní se nám v bravurním startu představuje polská skupina na letounech Orlík. Františku, v jaké formaci se nám tady teď polská skupina předvádí? Po razantním vzletu využili krátkého odletu od letiště k přeskupení do tvaru kříže. První takovou tu volnější část, jak v dodržování domluvených zásad, tak i té velení a korespondenci. Překřížení dráha, zdánlivě neurovnaný rozsyp skupiny, ale to jsou manévry, které jsou přísně, přesně vypočteny a dodrženy. Skupina se zase na obzoru schází a bude se přeformovat, čili je pravděpodobné, že se... Ano, už jsou tady solisté, je to nožový let, kdy jeden letí na zádech, druhý těsně pod ním a sami vidíte, že ta vzdálenost je takřka na hranici povolených limitů. Tak to je téměř za hranicemi. No, opravdu tam. Z pohledu diváka to vypadá, že to snad nebyl ani...